Ukázky moderní i historické lesní techniky, rybářství, myslivosti, sokolnictví, řezbářských a kovářských dovedností a mnohé další nabídla tradiční den lesní techniky v městských lesích. Hojně navštěvovaná akce přilákala nejen dospělé, ale také děti, které se mohly zapojit do nejrůznějších soutěží. Tak, tady je stezka pro děti, ale i hraví dospělí si je můžou užít. A je tady 6 stanovišť, na některých stanovištích si děti procvičí znalosti, takže třeba poznávání stop nebo listů, jinde naopak třeba zručnost, takže si mohou zkusit vyrobit magnetku nebo třeba prolézt takovou liščí norou. A když splní 6 úkolů, tak dostanou tady od nás odměnu, takový malý dáreček a něco na chuť. Atraktivní podívanou byly tradičně koně, které mohli návštěvníci vidět při práci v lese. Když přijdou děti, můžou si koně pohladit, vyzkoušet si přímý kontakt s ním, případně, když se nebudou bát, sednout si na něj. No a tak nějak si ho ohmatat. No. Během programu si návštěvníci mohli navíc pochutnat na zvěřinovém guláši, divočákovi na rožně nebo hradeckém kaprovi a pstruhovi.